Takže čau, my tě vítáme tady u dalšího vlogu, tady jsem se přijel za Patrikem Stepana na tady tu soupravu, tak tady máme. Čau čau, tak máme tady John Deere 6630 Premium a zatím takový menší fekál Joskin na 16 000 litrů. Je vlastně na velkých kolech, má nucený řízení, což je jako výhoda. Polide lehko, jak má velký kola. Máme aplikátor 9metrový, vlastně hadicový, takže jezdí se s tím dobře, no. Nápravy, těm se vyjadřovat nebudu moc. Ty se Joskinu moc nepovedly, no. Jo. Pušťáš. Akce! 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 Co? Muraváku. Ty debile. Tož, co nám tady k tomu povíš, tady té soupravě, který tomu traktoru? Tak ten traktor už vlastně známe. No jasný, tak 2 vlogy už jsme z toho natočili. Právě, tak. Už se tě konečně dokopal k 3. No? No, všichni jste si o to psali a on nechtěl pořád. No, tak není čas. Jo, jsi zaneprázdněn velice. No tak, jasně, že jo. Jasný jo, domů přijedeš, tam se vyspíš a hned zase valíš. No, někdy ani nespíš, tak... Tak víš co to je, ráno do práce, víc z práce, no. Víc, no. A tak teďka to zas tak nepřeháním, jezdím vlastně jen 12 hodin. No, pak jezdíš po všech čertech. To se ti zdá jen. No tak vlastně jak dlouho už jezdíš tady s fekálosem? Takže teďka jakoby, co jsem začal na podzim, tak vlastně od předminulý soboty, ale to jsem jezdil se ZDTčkem 8 kubíkovým. No a pak v pondělí jsem právě zapřáhl tohleť a od té doby jezdím vlastně sám s tou 16 tady, no. A kolik už si tak jakoby odvez, odhadem? No, tak vlastně jímka je 7metrová, jako hloubku má 7 metrů. No a já z toho asi tak za ten týden vyvezl 2 metry, no. Jo. A tak jezdím kousek. Aha. Takže uděláme jako hodně fekálů denně, takže. Jo. A jinak jako fekál bez problémů, bez poruchy. No. Jako takhle byly nějaký poruchy, ale ne teď. Aha. Ale dřív, tak když jsem jezdil třeba ještě jako co jsem měl kejsa, tak vlastně praskla jako vývod na vývodáku na vývěvě. Aha. A pak vlastně to náprava byla prasklá, no. Jo. A jinak nic jako. Jinak takhle nic, o čem já bych jako věděl, no. Jo. A vlastně ty si fekálem jezdíš od té doby, co jsi nastoupil? No. Jako střídáme se na tom tak nějak všichni. Aha. Ale vlastně co jsem nastoupil, tak jsem jezdil s šesterkem s tím, s kejsem, no a pak s tím leď. No, tak to jsi skočil tady, jo. No. No, koně ti utekli. Přesně. Začínal jsem na velkém traktoru a jdu pomalu dolů, tak. Koně musou tam někde. za kopcem. Jo. Ne, vlastně, ty máš ještě tu kovadlinu, jak jsme točili. Jo, mám, no. Zatím. A jezdí? Nejezdí. Nebo je to možné? Ona jezdí, ale nezatáčí. Jo, do zatáčky a brzdí a ono to nezatáčí. No. Člověk si tam nechá nandat navigaci a on přestane zatáčet. A co se s tím stalo vůbec? Asi servořízení odešlo jako. Jo, kam šlo? Řekl, já odcházím. No, řekl odcházím a
nechalo mě uprostřed silnice a já jsem nemohl přijovat se zatočit. Jsem jel takhle večer domů a Jel a nedojel. no, tak jsem to odvez na podnik přes brzdy a Pohumnej. přesně tak. Jako, to je docela doba, než to jako... Co se dá dělat, no? A tak už jsme tady, jo, třeba tak po 5 minutách. Zas tak dlouho to nejedem, ne? Nebo? No jo. Ale jako traktor jako to docela zvládá, ne? Až na tenhle kopec. No tak jasně, když jedu po rovině, tak je to v pohodě, no. Jo. A po tvrdu, no. Jo. No. A už jsi si zapad s tím fekálema? S tímhle fekálem ne. Jako zatím, co to, tak se mi to povedlo po každý jako vyškubat. Aha. Že jsem to vypustil teda pod sebe, no ale po každý se mi to zvládl, tady s tímhle fekálem po každý jsem zvládl vyjet. Aha. Ale třeba s tím 14 kubíkovým, co vlastně tam taky odešly nápravy, tak s tím jsem zapadl a doskrát, no. Jo. A to jsem jí zapadl jsem i s tím 15 kubíkovým, co jsme měli půjčený Aha. tenkrát. A vlastně vy máte kolik fekálů? 3. 3, jo? Nebo vlastně 4, ale ten jeden je na vodu, no, k postřikovači. Jo. Už se to zase odpojilo, píča. Řekl, já tu odcházím. Nepremává. Internety, kanu. A co bys nám ještě pověděl? Tak pak na poli vysvětlím trochu ovládání. Trochu, no. Zas tak tomu se přeháněj. No, doufám, že to auto zastaví. No. Protože jinak zase tady budem hodinu se rozjíždět. A pohoda. Jo. Tady musíme využít trochu fyziky a mít setrvačnost. To je offline. No, tak dáme nemám zájem. Nemáš zájem. Tak jo. A kam to vůbec vozíme? Tady. Tu? To bude za chviličku vidět. No a na co to vozíme? Co tady bylo vůbec? Hele, byla tady pšenice. Kecá. Nekecám, ty vole. No vůbec, jak bys si zhodnotil letošní žíněva? Hele, takhle jako, co jsme se bavili, ještě jako při žních, tak pšenice, ječmeny ty sypaly jako dobře. Nevím přesně kolik, nebo to nechci zase tady lhát něco, nějaký čísla nebo to, ale jako takhle to bylo pěkný. Aha. Řepky, no ty se nám moc nepodařily, ale to se nedá nic dělat, no. Aha. To říká taky pan Doležal, no, že s těma řepkama teď už to není úplně nejlepší. No. Pan Doležal. Tímto zdravíme pana Doležala. Jo, zdravíme. No a co jinak, jako, takže jako myslíš, že budou hezký Vánoce, jo? Dostaneš ten pod stromeček. Nevím, nemyslím si to, no. A víc se myslet. Hovno vědět, ale... No, tak... Ale pochybuju, že to... Že bych něco dostal, no. I když tenhle traktor má teda 25 000 motohodin, no ale... Ale to je jako slušné. Je, no. Ukážeš nám teda to ovládání? Vlastně takhle se to rozkládá. Chvíli to trvá, no. Joskin je trošku pomalejší. A tím si můžeme zapnout vývěvu. No, tímhle čudlíkem se pouští tamhle to dolů. A vlastně ramena a pouští se šroťák na tom. Jo. A jezdíš
teda tak kolik? Jezdím 4 km v hodině a vychází to, že dávám 4 ty fekály na hektar, no. Jo. Plus minus. Jo, tak bezu tam, nenapustím to ani jako úplně plný, jak plníme vrchem. Takže nevím, co to může být. Něco okolo 60 kubíků třeba jako Jo. na hektar. Jo, takhle. A tak to stačí, ne? Jo, tak pak zas je problém to zadělat, protože to pak všechno na tom hrabe, no. A vy dáváte digestát nebo močku? Digestát, ne? Digestát, je to z bioplynky, no. A on, každý tomu říká jinak, no. Jo. Někde jsem slyšel, že digestát je jen jako ta močka a fugát třeba se říká, tak, že je to i s tím... Jo. Močka a bioplynka. Močka a bioplynka? No. To taky jsem slyšel, že takhle někdo říká, no ale... Tak když někdo říká souvratě nebo ouvratě. Jo, to je věčný boj. No. Co se dá dělat, no. To ti vlastně nevyjde až na druhou, plný fekál. Jako nakonec? No. Ne. Vychází to jako přejedu kus, ale třeba na začátku, tak tam to bylo delší, tam jsem dával 3. Jo, a teď ono jak to je? A tady se to zbíhá, tak tady vychází 1 a trochu, no. Jo. A ono je to jedno, já stejně jako jedu furt takhle hada pryč. Jo. Takže si to vychází, vej, tak... No, tak hlavně nemusím přemýšlet tak nějak, kde jsem skončil, že jo. Tak ono, když na to vidíš, vej, takže... Jo, tak není to, jak když jsem to vozil teďka na hnůj. Nebo jako extrém asi, co? No, hlavně tam jsem dával ještě jako menší dávku, Aha. že jsem jezdil rychlejc. No, s tímhle traktorem jedí rychlejc a ještě v kopci, tak jako... To je ano. Do toho mít zaplou vývěvu a vlastně volej kvůli šoroťáku to. To je ano. To je těžké pak. No ale poradil jsem si s tím, jezdil jsem vlastně jen z kopce. Jo. Tak ono to ani neteklo, ne moc. Ne, tak jak jsem jezdil rychlejc, tak a celkem byl ten hnůj jako suchý, tak že to jako vypil, no. Na kolik už, jak dlouho tady máte ten fekál? Ten leď? No. Fíha, někdy 2015, 2016. Jo? To je nejnovější. Ne, no. Jo, jakože na močku, jo. Jo. Takže... A tak baví tě to, ne? Nějaký fekály tady. No, že by mě to bavilo. Radši to. Či se budeš něbat s fekálem, než sbírat kamen. No to jasně, no. To asi každý mladý člověk. Tak jako furt musím z toho traktoru vylejzat, jako jo, ale musím se ohybat pro ten kamen, no. S ním asi nevypadáš asi, no. To ne, no. Ale všechno pomalu stejný. Je. A on, když jezdím v poli, tak zas nějaká radlička upadne nebo tak. No prostě stejně musíš vylízt, ne? To není jenom otočení kolečkem. Přesně tak. Jsme prázdní, no. Ale tak ono na tom asi nic není, ne? Na tom fekálu. Ne. A ty vlastně jsi udělal co? Otevřel jsem ten vrchní víko, abych to pak mohl napustit a odtlakoval jsem vlastně fekál, no. Jo. A tady to pole bylo povápněný? Jo. Aha. Jsem dávali vápno, no.
Stejně si divím, že to jako není třeba jako zapodmítaný, no, ale... něco takového. A tak to asi ničemu nevadí, no. Tak nevím, jak to... Zas víš co, jestli do toho tě nachčí a spláchne to... Nevím, no. A tak třeba to funguje jak ve farmingách, že to tam naházíš a přidá se to jako pevná hodnota. Jo, jo. Precision farming. No tak tam ti to nepřidává jako pevnou hodnotu, no. Aha. A teď máš nájezd dám a nevíš kudy. Ne, tak vím, protože vyjíždím tam tudy. Aha. Jdu do toho, abych nevytahoval blato ještě jakoby dál. Jo, takhle. Abych nemusel ještě umývat silnici. To se ti fakt nechce. No, tak bych tam musel nandat tamhle tu koncovku a ještě tahat hadici do rybníka, abych si napustil vodu, že jo? I tak by to bylo ještě z fekálu, viď, voda špinavá. No, tak ono zas, víš co, umývali jsme takhle silnici, vlastně umýváme furt, tak a nikdy to není jako, že by tam byla močka na té silnici pak. Aha. No. Jo. Sedí to blíží ke konce, viď? Jo, tak ještě 2 hodinky a Jak uděláš tak denně fekálu? hele, tady na to pole se dá udělat tak 20 za den, no, s tímhle traktorem. Aha. Ale co jsem jezdil vlastně tam blíž, pojedem okolo, tak tam jsem dělal 24. Jdeme si dáme pod tím kostelem. Jo, tamhle, tam už je to zavoraný, no. Kostel, klášter. Klášter. Klášter, tak. Ale pole se jmenuje pod kostelem. To jsou názvy občas těch politérů. Jo. Tak na to si člověk zvykne rychle. A tady to pole má kolik hektarů? Tady? No. Necelých 30. Jo? Sem se něco vejde, no. To ano. Schází víc asi tak 2 metry, no ještě. A to padne ještě sem a ještě někam? Ještě necháno tamhle jakoby, ale Tam je nic, ne? tam je kousek, no. A pak ty louky, ne? No na louky my nedáváme, Ne? ne? Nebo úplně minimálně, Jo. protože prej to kravám smrdí. Ale jako vím, že jinde dávají normálně na louky. On Já zase jsem- byl taky, nebo? Jede. Jede, jo. Aha. Já jsem normálně jako viděl, že normálně někdo jezdil s fekálem a normálně mezi krávama na poli, jak se normálně pasou. To? Krávy. To bylo nějaký fake video, ne? Z farmingu. Ne. Možná jsem ti to posílal. Tak to nevím, to jsem neviděl. Ne? Nebo si to nepamatuju. Normálně to tam prál. Ale vím jako, že třeba tady podnik nedaleko, tak normálně pomočkuje pastvinu, Aha. nechá to chvíli jako se ztratit Jo. a pak tam pustí kravě se pást jako. No, tak. Teď zase ale ty krávy nejsou na mlíko, ne? Ne, tak jasně, no, ale tak jako navozil bych to na nějaký louky, no. Přece aspoň by tam něco pak zas rostlo víc. To jo, no. Třeba jo. Oni jako říkají, že je to jen odpad, jo, ten digestát, ale Aha. Takže vlastně jsem si vozil. jo, tady. Turik. Teď vozil tady. Tady jsem taky vozil, ale vlastně jenom tam na ten kopec, Aha. protože tady to budem vydávat, nebo co prej. Jo. No tak já myslím, že by to pro tenhle vlog mohlo být asi všechno. Já děkuju tady pánu z Moravy, že byl tak ochotný a natočil mi zase vlog. Jo, no. No, když budete mít nějaký dotaz ohledně tady fekálu, něčeho takového, napište do komentářů.
Budeme rádi za sdílení, lajkování, komentování, všechno berem. Nejistě. Sledujte sociální sítě. A jestli chceš ještě ty něco říct? Jo, ne. No tak zas u dalšího vlogu někdy čus. Čus.